Ahoj Dílo, Johanko, podívej na to, ty jsi taky taková růžička, šípková růženka v bouři osudu. Jseš jakoby píchlá do prstu a nevíš, odkud jsi přišla a co tě čeká. Tak jo. Myslím na tebe, vidím tě, těším se na tebe, cítím tě, jaká budeš bouřlivá, krásná a taky vonavá.